v klidu, ale Rakušan je nebezpečný, všeho schopný, je to předseda organizovaného zločinu STAN. Před 14 dny jsme se dozvěděli, že tady radní za STAN chtěl koupit předraženou budovu o 200 milionů. Ano, pan Rakušan převzal roli pana Michalíka, který bohužel zemřel, a zkrátka teďka se snaží lidem namluvit, že už to není ten STAN, ten organizovaný zločin, ale že je to růžové. Napadá mě dotaz. Ano. Myslíte si, že by tedy, když to zaznívá na sociálních sítích, že by byl lepší premiér pan Rakušan nebo pan premiér Fiala současný? Rakušan je nebezpečný člověk. A byl by lepší premiér než Petr Fiala? Tak oni měli společný program, poradili Babiše, fajn, no. A všechno ostatní, co slibovali, nesplnili a Rakušan to vidí, má skvělý marketingový tým. Ten tým nejenom, že udělal Pavla prezidentem, ale